Tak já jsem si pro vás připravil krátkou přednášku o kontextu historie Shellu. Tak se na to pustím, do toho pustíme. A nejdřív se podíváme na standardní historii Shellu, podíváme se na to, kdy funguje dobře. Jedna situace, kdy historie Shellu funguje dobře, je, když potřebujeme nějaký nedávný příkaz. Typicky uděláme překlep, zmáčkneme šipku nahoru, opravíme se, všechno funguje, je to krásný. Další situace, kdy všechno funguje dobře, je, když potřebujeme najít z historie nějaký příkaz a pamatujeme si docela velkou část toho příkazu. Takže třeba zmáčkneme Ctrl-R, napíšeme tu část toho příkazu, vrátí se nám to, co chceme, pustíme to, všechno funguje dobře. Podobně bychom mohli použít prefixový search, nebo třeba history, pipe a grep. Taky všechno dobré možnosti. To jsou všechno situace, kdy funguje historie dobře. Co když historie nefunguje dobře? Podíváme se na takovýhle situace. Tak jedna ze situací je, když si nepamatujeme dostatečnou část toho příkazu. My jsme chtěli něco najít, ale prostě to, co si z toho příkazu pamatujeme, není dost velký na to, aby nám to vrátilo ten příkaz. A my nedostaneme to, co potřebujeme. Taková situace by mohla nastat třeba, když přijdete do starého projektu a vy ani nevíte, co hledáte. Vy jenom víte, že jste přišli do projektu a potřebujete ty příkazy, co jste tam minule používali. Další situace je, když pamatujeme si něco, ale vrátí nám to strašně hodně těch výsledků. Třeba zmáčkneme Ctrl-R, napíšeme tam něco a teďka je tam spousta těch výsledků a my musíme po jednom proklikávat a není to úplně ideální, není to nějak příjemný, komfortní. Takže je tady nějaký lepší způsob. No, když se podíváme na ty oba případy, tak vidíme, že nám chybí něco dalšího, podle čeho bychom mohli vyhledat. Kdybychom nemuseli spolíhat jenom na ten text, na tu textovou reprezentaci toho příkazu. Takže to, co nám chybí, je kontext. Co je to kontext a jak nám může pomoct? Kontext je především adresář a případně nějaký Git depozitář. Tohle je postavené na myšlence, že to, jak používáte historii, se docela liší mezi tím, podle toho, v jakém adresáři jste. Takže například v nějakém projektu budete používat nějaké příkazy a v nějakém jiném projektu budete používat trochu jiné příkazy. A pokud nějaký nástroj historie by si sledoval, kde jste ten příkaz vyvolali a nějakým způsobem to použil pro to, abyste mohli líp efektivně vyhledávat, tak by to mohlo být užitečný. Další věc je exit code. Exit code nám říká, že něco pravděpodobně bylo špatně, že tam byl nějaký error. Nemusí to tak být vždycky, máme třeba příklad s grepem, kde exit code 1 znamená, že to nemečnulo ten ve vstupu, nemečnulo. Ale většinou to znamená, že to nějaký příkaz, který se neúplně poved, a možná dává smysl takový příkazy posunout trošku níž nějakým vyhledávání, nedát jim takovou prioritu. Další informace, která by mohla být cená, je čas, datum, nějaká sešna, dívat se na ty příkazy jako sekvenci, nedívat se na ně jako jednotlivý příkazy, které samostatně byly puštěný, ale podívat se třeba, že po jednom příkazu, například git add, často budete dělat git commit. A třeba nějaká taková informace by se taky dala použít na to, aby jsme měli lepší historii. Co je hodně důležitý, je to, jestli ten příkaz už byl někdy z historie vyvolaný. Ukazuje se, že pokud už jste nějaký příkaz z historie vyvolali, tak je velká pravděpodobnost, že ho vyvoláte znova. To znamená, že třeba máte nějaký příkaz a ten sice hodně často pouštíte, ale vždycky ho napíšete. A tak takový příkaz nemá smysl, aby ten nástroj historie se nějak snažil vám podstrčit častěji. Ale potom můžou být zase příkazy, který máte taky v historii často a pokaždý jestli historii vyvoláte. A tak pokud se nebudeme dívat na tu kontextovou informaci, jestli ten příkaz je napsaný nebo vyvolaný z historie, tak tohle to neodhalíme a nemůžeme rozlišit mezi těmahle příkazama. Další věc je nějaká další kontextová informace, která by mohla být užitečná, pokud bychom třeba historii synchronizovali. Ve chvíli, kdybyste neměli historii tady na notebooku a doma, ale měli byste historii synchronizovanou, tak možná by vás zajímalo, odkud přišla. A to je další kus kontextu, který může být užitečný. Rád bych vám představil svůj projekt. Jmenuje se to Rich Enhanced Shell History, zkrátka RESH. Co to dělá?
nahrává to, zaznamenává to vaši historii, ukládá to jako JSON zatím. A umí to vyhledávat dvouma způsobama. Jedna jako manuální aplikace, tady to vidíte, je to malý, potom to bude větší. A je to komandová aplikace, je postavená tak, aby se otevřela na, když zmáčknete Ctrl-R, takže má to být jako náhrada pro reverzní search, který je běžně na Ctrl-R. A druhá věc, co ten projekt dělá, je, že umí nahradit ty standardní bindingy pro šipky nahoru dolů. Takže když pak zmáčknete v šipku nahoru dolů, tak ten systém ví, že ten příkaz byl vyvolaný šipkou nahoru dolů a tahle informace by se mohla potom použít teda pro nějakou lepší historii. Další věc, kterou bych v tom projektu rád měl, je synchronizace, jak jsem už předeslal na předchozím slajdu. Ještě to tam není, smutný. Co bych o tom ještě řekl? Je tam jednoduchá instalace, jednoduše se to updateuje, nemá to skoro žádné závislosti, jednoduše se to konfiguruje. Nebo aspoň jsem se o to snažil, tak posoudíte sami. Je to napsané v Gočku, je to open source, samozřejmě, mít licence. Kompatibilita. Je to kompatibilní s Rachelem, je to kompatibilní s Bashem, poběží to na Linuxu a poběží to na Macu. Teď už se přesuneme na nějaké trošku praktičtější věci. Mám tady takovouhle trošku hnusnou instalaci. Samozřejmě je to one-liner, aby to bylo jednoduchý. Není to úplně hezký, pokud nevěříte mně nebo nevěříte GitHubu, můžete si to nejdřív stáhnout, podívat se do toho, potom to spustit teprv. Mám tady video, takže uvidíme, jak to bude vidět, doufám, že dobře. Jo, takže je tam ten hnusný one-liner. Co ta instalace dělá, že se to podívá na GitHub, najde to poslední verzi toho projektu, podívá se na váš systém, v tomhle případě Linux, 64-bitový, stáhne to ty správné binárky závislosti, zároveň s tím jsou tam nějaké další soubory. Když ta instalace, když to stáhne, tak se zkontroluje, že ty soubory jsou v pořádku a potom se to podívá na váš systém, zjistí to, jaký máte login shell a podívá se to, jestli máte dost velkou verzi ze shellu, beše, případně vás to varuje. Pak jsou tady nějaké informace a to ale můžeme spíš přeskočit, protože já vám tady o tom povídám, že jo. Takže instalace vypadá takhle. Chtěl jsem, aby se to ovládalo jednoduše, aby to nebylo jako složitý, že musíte různě hledat nějaký konfigurační soubory a tak. Takže jsem vytvořil jeden příkaz, kterým se to celý ovládá. Ten příkaz má help, ten příkaz má completions, který fungují, už když to nainstalujete. Nemusíte si je nikam jako přidávat. Co umí ten příkaz? Umí updateovat, takže můžete pustit rechctl update a updateuje se vám to. Umí zapínat, vypínat feature toho projektu, takže ve chvíli, kdybyste chtěli si zapnout ten binding pro Ctrl-R, nahradit si ten reverzní search tím lepším nástrojem, tak můžete to udělat těmihle příkazy. A další věc, co to umí, je, že vám to řekne, jaká je verze toho projektu, jestli všechno v něm funguje, jaký ty features máte zaplý, vyplý. Ještě pár věcí tam je, ale to není tak důležitý. Můžete se podívat do toho helpu případně. Teď už se podíváme na tu zajímavou část. To je ten nástroj command lineový. Zapne se pomocí Ctrl-R, případně pokud byste ho nechtěli zapnout s klávesovou zkratkou, tak dá se zapnout ještě příkazem resh. Je to zase trochu malý, tak bude tam video ukázka. A jak to funguje, že ukazuje vám to na každém řádku jeden záznam historie, s tím, že nalevo vidíte adresář a napravo vidíte ten příkaz jako takovej a můžete v nich vyhledávat. Pustíme to Ctrl-R a když začneme psát, tak to bude vlastně interaktivně vyhledávat, zobrazovat, co se kde jsou ty odpovídající slova. Každý to slovo se bere zvlášť a jak vidíte, tak někdy to vyhledá v adresáři, někdy to vyhledá v příkazu. Pokud použijeme šipky, tak můžeme mezi těma příkazama si vybírat. A když zmáčkneme Enter, tak bychom ten příkaz spustili.
a případně, pokud nechceme rovnou spustit, tak můžeme zmáčknout šipku doprava a ten příkaz nám vloží na příkazovou řádku, můžeme ho zeditovat, něco s ním ještě udělat. Je to docela standardní, chtěl jsem, aby to fungovalo jako třeba například Ctrl-R trošku. Chtěl jsem se inspirovat těma lepšíma věcma, mít standardní ovládání. Vyhledávání. Vyhledávání tohle nástroji. V předchozím slajdu jsem vám ukázal jenom to ovládání. Teďka se podíváme víc jako do detailu na to vyhledávání jako takový. Vyhledává se těma jednotlivýma slovama, co tam napíšete do toho boxíku, tak každý se vezme zvlášť a vyhledává se s ním zvlášť. Je to proto, abyste nemuseli mít jedno slovo, které jako v tom příkazu nebo v tom adresáři nikde najdete, ale mohli jste použít třeba jedno slovo jako do příkazu, jedno slovo do adresáře a ten příkaz vám vlastně vyhledá, použije každý to slovo a vyhledá s ním všude. Jak jsem řekl, vyhledává to podle adresáře, podle příkazu. Dvě věci, které bych ještě tak podotknul, když ten nástroj spustíte, tak jste v nějakém adresáři. A ty příkazy, které jsou z historie spuštěné z toho adresáře, tak budou vejš v tom pohledu. A ty příkazy, které jsou jako erory, které nemají nulový exit code, tak ty budou zase níž. Takže není to nějaký extrémní, ale může vám to pomoct, abyste se snadněji zorientovali v tom nástroji jako takovém v té historii. Jo, mělo by to začít hrát samo. Dobrý. Takže tady vidíme, že se první přesuneme do nějakého projektu, do nějaké adresáře, pustili jsme ten nástroj a za začátku vidíme, že tam máme samý příkazy z toho adresáře. Je to vlastně plný, nic jsme nemuseli napsat a už vidíme třeba, co jsme tam pouštěli. No a ve chvíli, kdy začneme psát nějaké slova, tady je hezky vidět, jak si každý bere zvlášť, tak některý z nich vyhledalo něco v tom adresáři, v adresářích některý vyhledalo něco v těch příkazech. Code je mimochodem Visual Studio Code. Takže vidíte, že někdy je to podle příkazu, někdy je to podle adresáře. A když teďka změníme to query, tak uvidíme, že dokážeme jako tomu nástroji dokážeme udělat to, aby nezáleželo na tom, odkud jsme ho spustili. Když to query bude dost specifický, tak už tam uvidíme jenom ty věci, které mu odpovídají. Teďka vidíme, že nějaký advent of code už je tak specifický query, že to vyhledalo většinou podle toho adresáře a nezáleží na tom, že jsme to spustili z nějakého projektu nikde a už jsme to jako přemohli, ten nástroj donutili, aby to dělalo to, co chceme. Tady je další ukázka, to je ukázka na ty exit kódy. Dejme tomu, že chceme použít DDčko, aby jsme si zapsali nějaký ISO na flešku. K tomu potřebujeme práva sudo, super user práva. A vidíte ty první čtyři záznamy, tak tři z nich mají sudo a ten čtvrtý nemá. Tak možná by to mohlo vypadat jako náhoda, že je čtvrtý, ale není to tak, je to proto, že když ho spustíme, tak to způsobí error. A proto se zobrazil jako čtvrtý, dostane to menší prioritu v tom pohledu. Jo, dostali jsme permission denied. A další příklad, když se budeme vracet do starého projektu, nějakého našeho, takže představte si situaci, přijdeme do projektu, vůbec už nevíme, co jsme tam dělali, takže jako první CD. Teď si spustíme ten náš nástroj a vidíme v něm všechny věci, co jsme v tom projektu kdy dělali. Což je jako super, nemusíme ani vlastně nic filtrovat, protože tady vidíme všechno, co v něm bylo. Vidíme, že tam je nějaký make, tak spustíme ten make. Teď tohle není nějak světoborný makefile, kdybychom si vylistovali obsah toho adresáře, tak bychom věděli, že tam máme makefile. Takže to není ta velká výhoda. Ale ve chvíli, kdybychom třeba chtěli nějaký jiný příkaz a trošku ho zeditovat, tak už vidíte, že do makefilu bych musel otevřít soubor, zeditovat ho, spustit znova. Tady dostanu z historie ten příkaz, vyměním tam, zedituji ho trošku, něco upravím, spustím ho a je to docela komfortní. Může to fungovat docela dobře. Jaký je stav toho projektu, jaký jsou plány? Můžete si to nainstalovat na stránce GitHubu. Určitě budu rád. A zároveň na té stránce GitHubu je jako roadmapa, takže tam je vidět, jaký věci bych chtěl, aby v tom projektu byly. Nepodařilo se mi nacpat do téhle prezentace všechno. A zároveň
je to docela aktivní projekt, takže se nemusíte bát, že byste to nainstalovali a nějak to jako vybouchlo na vás, nebo na vás lítaly erory zleva zprava. Nainstalovalo si to asi několik stovek lidí. Má to nějaký hvězdy na GitHubu. Co teda musím podotknout, tak ta command line aplikace, kterou jsem vám tu ukazoval hlavně dneska, tak to je prototyp. Není to tak, že bych jako byl pevně rozhodnutý, že to musí vypadat takhle, a není to tak, že by tam bylo všechno, co chci. Mluvil jsem na začátku o kontextu, ten kontext byl nějaký adresáře, GT depozitáře, další věci, a pak jsem vám ukázal nástroj, který jako má jenom tu, má tam nějaký exit code, má tam ty adresáře, ale nic víc. Takže jo, samozřejmě, měli bys tam objevit další věci, ale co je důležitý, vždycky bych chtěl, aby to bylo jako vidět v tom pohledu ve chvíli, když jste tam, ve chvíli, když to zobrazilo nějaký příkazy, tak tam byly zobrazeny ty části, které způsobily, že ten příkaz, ten záznam z té historie se dostal na tu pozici, kde byl. A chtěl bych to tak nechat, aby bylo vidět, proč se ty věci objevujou. Například u těch errorů to tak nebylo, a představoval bych si tam nějaký jako nějakou takovou malou poznámku, že tenhle příkaz má nenulový error kód a proto se objevil níž. Další věc, co bych podotknul, je, že šipky nahoru dolů, tak ty fungují spíš ze shellu, bashi taky, ale jsou pomalý, protože bash má nějaký jiný způsob, jak tyhle custom bindingy dělá. A určitě budu rád za jakýkoliv issue, zpětnou vazbu, nápady. Zase můžete na GitHub. A co je teda skvělý, je, že když máte tyhle data, tak můžete dělat různý zajímavé věci s těma datama. Ta historie tam má spousta informací a v tu chvíli můžu třeba vzít a udělat si nějaký takovýhle graf. Nevím, jak dobře to vidíte, ale tohle je graf, který reprezentuje to, jakým způsobem já používám shell. Je tam vidět, že git používám nejvíc, ty šipky odpovídají tomu, že třeba po příkazu git používám znova git. Po příkazu cd používám často ls. A takovýhle věci, je to něco hezkého, pokud máte náladu si hrát s datama, tak můžete třeba vnímat benefit toho mýho projektu, už jenom to, že nainstalujete si to a pak si v tom můžete hrabat. A teďka už, jestli máte nějaký dotazy, to už bude ode mě všechno. To bude ode mě všechno. Tak, máte nějaký dotaz? Nebo se chcete rovnou zapojit do vývoje a pomoct s vývojem téhle pěkné věci? Dobře. Tak, děkujem za přednášku. Tak a teď nás čeká za pár minut, ještě máme...